vás tady vítám, přeji pěkný podvečer. A takže, jak už bylo řečeno, dnešním tématem je rok na Soláně. A já se nejdřív představím, než přejdem k Soláně samotné, takže mé jméno je Adam Hrazdíra a jsem auditor především Solana projektu v Eki Blockchain. A máme tady, tamhle zrovna mě fotí zakladatel naší firmy Josef, který před chvílí už sice něco říkal o naší firmě, ale i tak to ještě krátce shrnu. Tak my děláme teda bezpečnostní audity blockchain projektů, především teda projektů na Ethereu a Soláně, ale občas máme i výjimky, už jsme dělali i bitcoinové projekty, takže to je naše hlavní náplň. Ale aby jsme tak nějak i vraceli zpět do open sourceové komunity, tak děláme i vývoj open source security toolu, takže na Ethereu například vyvíjíme náš development and test framework Vogue a na Soláně máme zase testovací framework Trdelník, také pěkné jméno, které se dá vyslovit. Tak, no a v neposlední řadě děláme i nějaké education, takže vyučujeme, děláme online kurzy, dělali jsme například školu Solány, kam se nám přihlásilo asi 1000 vývojářů už a vlastně i Josef vyučuje na fakultě informatiky na ČVUT. K našim nějakým klientům, nebo s kterými spolupracujeme, patří jednak teda i Solana Foundation samotná a Solana Ethereum. A z takových těch známějších jmen jsme například dělali audit pro Trader Joe nebo Layer Zero. Na Soláně jsme dělali audit pro Neon a z těch bitcoinových vod jsme dělali audit například pro platformu Firefish. Tak, teď už se konečně dostaneme k té Soláně. Tak, co je Solana? Určitě, nebo předpokládám, že jste o Soláně asi už slyšeli, ale i tak je to rychlý, samozřejmě bezpečný a škálovatelný Layer 1 blockchain. A tento blockchain založil tady tento pán, který se jmenuje Anatoly Jakovenko. A založil ho v roce 2017. On vlastně studoval distribuované systémy a pak pracoval pro nadnárodní společnosti, jako je Qualcomm anebo Dropbox. A takže není to vůbec žádný zelenáč a vlastně se svými kolegy potom založil Solanu a spustil mainnet v beta verzi takzvaně v roce 2021. Takže je to něco málo přes 2 roky, co se spustil mainnet. Ale vlastně už za tu dobu Solana nabyla vysoké popularity, takže dneska vlastně nativní token je Sol, který je na 9. pozici v tržní kapitalizaci. Zase, když se kouknete zítra, tak to možná bude 10. pozice, dneska je to 9. prostě, takže jak nějak zhruba znáte to, krypto se mění hodně rychle. Tak jo, a proč by vás Solana měla zajímat? A čím je výjimečná? Tak Solana si hodně zakládá na tom, že je rychlá. Že je rychlá, dokonce ultrarychlá, jak tvrdí sami. Takže tvrdí, že zvládnou až 50 000 transakcí za sekundu s 400 milisekundovým block timem. No tak je to asi trochu marketing, protože vlastně dneska reálně těch transakcí je spíš tak 4000, nicméně to není nemožné, je to spíš tím, že vlastně validátoři nemají nějaký předpokládaný hardware. No, takže je to technicky možné, ale momentálně zkrátka to těch 50 000 transakcí úplně není, to se musí říct na rovinu. Na druhé straně Solana je extrémně levná, takže jedna transakce stojí asi 0,0025 dolarů v průměru, což je opravdu hodně málo. A jak už prostě má být
blockchain jakýkoliv, tak má být decentralizovaný a bezpečný, tak to Solana je taky. Nakamoto koeficient je 33. Pokud jste neslyšeli o Nakamoto koeficientu, tak to je číslo, vlastně je to počet validátorů, kteří vlastní asi 1/3 stakeu v celé síti a mohli by nějakým způsobem, kdyby spolupracovali, tak tu síť zkompromitovat nebo zastavit. Takže na Soláně je to 33 největších validátorů, což možná vypadá, že to není úplně moc, ale je to vlastně docela nadprůměr, co se týče veškerého kryptoekosystému. Takže tak je na tom Solana, celkově má těch validátorů aktivních, teda nutno říct 1800. Tak a kdo tady má rád přírodu, tak ho možná bude zajímat i nějaký energetický impact a to Solana zase tvrdí, že jedna transakce spotřebuje méně než jedno Google vyhledávání. Takže dokonce má Solana i specializovanou stránku, kde trackuje karbonovou stopu a tak dále, takže kdyby vás to zajímalo, tak se můžete podívat. Tak takové malé srovnání s Ethereum, protože Ethereum znají všichni, tak konsenzus je proof of stake, jako teda už po merge i na Ethereum, ale Solana k tomu ještě přidává nový koncept proof of history. O tom vám ještě něco řeknu později. A co se týče rychlosti, tak vlastně taková jakoby opravdu indikátor zajímavý, no, který má nějaký impact, nejsou úplně jenom počet transakcí za sekundu, ale je to vlastně transaction finality, za jak dlouho je ta transakce finální, už se nedá nějakým způsobem vrátit, což je na Soláně zhruba 6,4 sekundy. A pro srovnání na Ethereum je to nějakých 15 minut. Takže přece jenom Solana je rychlejší, je levnější a to jsou takové hlavní, řekněme, rozdíly. No a na Solana, teda pardon, na Ethereum se používá jazyk Solidity pro EVM, kdežto na Soláně se používá Rust. O tom vám taky ještě něco řeknu v dalších slidech. Tak Solana přináší několik hlavních inovací, nebo těch největších je takzvaně 8. My tady nebudeme rozebírat všechny, protože na to nemáme čas, ale i tak bych se aspoň rád zmínil o takových hlavních dvou, o kterých se často mluví. To je Proof of History a C-Level Runtime. Ale každopádně, kdyby vás zajímaly nějaké detaily, trošku víc techničtěji rozepsané, tak je pěkný článek na Mediu přímo od zakladatele Anatoliho, se jmenuje 8 Innovations that make Solana the first web-scale blockchain, když to vygooglíte, tak hned to najdete, určitě doporučuji. Tak, co se týče Proof of History, jde o to, že v distribuovaných sítích je vlastně synchronizace zásadní, protože je potřeba zajistit a vlastně ověřit správný sled transakcí kvůli nějakému double spendingu a tak dále. Takže to je vlastně způsob, jakým to dělá Solana, je na základě kryptografie, kdežto ostatní chainy to dělají pomocí času. A díky tomu vlastně Solana může využít ten čas, který by byl strávený nějakou synchronizací jednotlivých validátorů, tak ho může strávit tím, že posílá jednotlivé transakce. A ten čas tam vlastně nějakým způsobem nefiguruje. Tak a mám tady takové úplně zjednodušené schéma, asi vás nebudu úplně zatěžovat technikáliemi, nevím, jestli to úplně vidíte. Každopádně jde o to, že v kryptografii je takzvaně hashovací funkce, což je nějaká funkce, jejich vstupem jsou data a výstupem je vlastně nějaké unikátní číslo, které odpovídá těm datům. A to číslo se vlastně nedá spočítat nějak jinak, než přesně těmi daty, které jdou dovnitř.
No a Solana vlastně využívá toho jednoduchého principu, že vlastně z první zprávy se spočítá hash a ten je potom vstupem vlastně těch dat, které jdou do té hashovací druhé funkce. A takhle, když se to spočítá v rámci bloku, tak validátoři vlastně ověřují pouze jednotlivé hashe a to, že ten hash na konci sedí. A kdyby se to pořadí těch transakcí a těch dat nějakým způsobem změnilo, tak se vždycky dojde k jinému výsledku. A takhle se jednoduše ověří, že ten sled transakcí je takový, jaký má být. Takže to byla ta první inovace a druhá inovace je C-Level Runtime. Je to docela pěkně vidět na srovnání Etherea a Solany. Vlastně Ethereum, když se počítá blok, tak přijímá jednotlivé transakce sekvenčně, kdežto Solana je zvládne přijímat paralelně. Takže tím pádem zvládne zkrátka zpracovat, jak tvrdí Solana, teda tisíce transakcí paralelně a řekněme, že jsou to minimálně stovky. A dělá se to zase opravdu jednoduchým principem a to sice tím, že vlastně se dají spustit transakce ty, které nějakým způsobem spolu nekolidují, takže nemají spolu nic společného, takže se dají spustit paralelně. A druhá podmínka, která to umožňuje, je, že když ty transakce stejná data pouze čtou, takže pokud ty data jsou konstantní, tak nemůže dojít k žádným race conditions nebo nějakým takovýmhle stavům a ty transakce se můžou spustit paralelně, čím se zkrátka běh toho blockchainu extrémně zrychlí. Tak, jak už jsem se zmiňoval, tak se používá programovací jazyk Rust. Je to vlastně výtvor společnosti Mozilla. Často se říká, že vlastně největší přínos Mozily nebyl Firefox, ale právě Rust. A je to díky tomu, že vlastně Rust je zaměřený na vysokou bezpečnost a bezpečnou správu paměti. Jsou velké nadnárodní společnosti, například i Microsoft dělají statistiky a ti zjistili, že největší vlastně počet jakýchkoliv chyb je právě kvůli špatné správě paměti. Takže Rust tohle nebo tento problém docela efektivně řeší. A navíc má Rust tu výhodu, že nemá takzvaný garbage collector. Asi nemusíme chodit do detailů, ale to je něco, co ty ostatní programovací jazyky hodně zpomaluje. To Rust nemá, takže je naopak extrémně rychlý, často se srovnává například s C++. Tak rychlý zase jako C++ není, ale blíží se tomu. Takže Rust se používá a na Soláně ještě specificky takzvaný Anchor Framework. Ten vytvořil programátor docela už známý v Soláně ekosystému Armani Ferrante a díky tomuto frameworku vlastně to umožnilo vývojářům jednak teda vyvíjet mnohem rychleji, protože se nemusí soustředit na nějaké zásadní technikálie, které jsou spojené s RAW Solanou, ale především teda ten hlavní přínos je opravdu, že to zvyšuje bezpečnost, protože ten Anchor Framework dělá spoustu bezpečnostních kontrol vlastně za toho vývojáře. Takže musí se samozřejmě správně použít, jo, jako můžete mít nejlepší tool na světě, když ho použijete špatně, tak vždycky vyrobíte nějakou chybu, ale určitě to tu bezpečnost obecně na Soláně hodně zvýšilo. Takže to byly takový nějaký základní fakta, které se dají docela jednoduše dohledat, řekněme, co už vám jen tak jako nikdo nepoví na hlavní stránce Solány, jak je to s transakcemi. Tady je vidět, že opravdu teda je nějakých těch zhruba 4000 transakcí za sekundu za poslední nějaký čas.
to je asi nedůležitý, ale každopádně, co je důležitý, je, že vlastně ty transakce nejsou jenom to ty uživatelské transakce, ale jsou tam i transakce validátorů, kteří spolu musí nějakým způsobem komunikovat a ty tvoří až 70 a někdy až 90% vlastně veškerého trafiku. Takže když si vezmete, že vlastně 10% nebo třeba maximálně 30% těch transakcí jsou ty uživatelské, tak vlastně trošku jakoby padá to, co říká Solana, že zvládne 50 000 transakcí. Je to nakonec teda jenom momentálně aktuálně 4 a z toho je to spíš tak 10 až 30%. Takže ale i přesto všecko je nutno říct, že i tak je Solana hodně rychlá a pracují na tom, aby se vlastně ta rychlost čím dál tím zvyšovala. No a další kritika Solány jsou výpadky, takže vlastně v minulém roce měla Solana 11 výpadků, ty byly asi tak zhruba od 1 hodiny až do 17 hodin, než se to podařilo nějakým způsobem opravit nebo zupgradeovat zkrátka síť. Takže to je určitě takový černý puntík. Na druhé straně Solana se tím nějak netají a naopak jako říká otevřeně, že vlastně ten minulý rok zasvětila především teda stabilizaci sítě, která je takzvaně stále v beta verzi a vlastně vyvíjela novou verzi, která teďka v květnu dokonce byla nasazena na Solánu, je to verze 1.14.17, takže nechme se překvapit, jak se jim bude dařit. Tak a v minulém roce teda Solana i nastartovala několik zajímavých spoluprácí docela s velkými hráči. Například Google oznámil integraci do Google Cloud a indexování vlastně historie a Solana dat. Spolupracuje například s Metou, kdy je možné používat NFTčka od Solany na Facebooku nebo na Instagramu. No a třeba zajímavost taky spolupracuje s Jump Crypto, kteří vyvíjí nový vlastně validátor klient a ti tvrdí, že ten jejich validátor bude mít propustnost až 600 000 transakcí za sekundu. Takže jsem zvědav, jak to bude vypadat. No a co pomohlo určitě k velkému rozmachu Solány, tak jsou NFTčka. Pravděpodobně teda proto, že je Solana rychlá a levná, takže podle nějakých zase statistik ke konci května je momentálně na Soláně asi 35 milionů NFTček, který největší marketplaces jsou Magic Eden a Solana Art. A vlastně i k tomu rozvachu pomohl takzvaně Metaplex, což je protokol vyvíjený na Soláně, který a teda i soubor dalších toolů, který vlastně nastavil takový standard na Soláně, takže na Soláně, když se řekne NFT, tak je to fakt v 90% vlastně postavené na Metaplex protokolu. A taková další zajímavost, co vlastně představila Solana, další inovaci je komprese. Solana momentálně teda, když se zařadí komprese, tak tvrdí, že s aktuální cenou solu je možné vymintovat 1 000 000 NFTček za zhruba $100. Což když srovnáte s Etherem, tak je to nějakých $33 milionů, takže přece jenom je to docela rozdíl. Tak a poslední věc z těch inovací Solana, nebo její taková teze je, že aby se vlastně krypto mohlo dostat co nejvíc mezi lidi a stát se masovou záležitostí, tak je potřeba vlastně krypto dostat do mobilních telefonů, protože mobil má dneska každý. Takže Solana má teďka první Android smartphone,
který má vlastní hardware a hardwareovou peněženku. Je možné vlastně fakt jednoduše otiskem prstu potvrdit transakce, mají dokonce vlastní Dapp Store, to je zase kvůli nějakým licenčním podmínkám a tak dále, takže na to teď sází Solana. Je to vlastně úplně nová věc, takže uvidíme, jak se to osvědčí. Jsem sám zvědav, upřímně řečeno. Tak a protože my jsme auditorská firma, tak se teda ještě dostanu k nějakým hackům na Soláně. Co bych chtěl říct, tak že teda zatím nebyl zaznamenán žádný hack, který by hackl jakoby ten blockchain samotný nebo Solánu, že by Solana měla nějaký problém jako taková, ale vždycky se jednalo o hacky programů na Soláně. A když se řekne program, tak se myslí teda smart contract, protože zkrátka Solana tomu říká program. A minulý rok se ukradlo docela pěkných 500 milionů dolarů na Soláně, což je teda opravdu hodně. V celém kryptu se odhaduje, že to bylo tak zhruba 4 miliardy. No, nicméně Solana měla trošku smůlu, že bylo pár hacků, kde se ukradlo opravdu hodně, a pak zase bylo prostě x hacků, kde se ukradlo míň. Ale každopádně špatně se srovnává, nebo netroufám si na srovnávání bezpečnosti chainů, protože zkrátka těch parametrů je tam strašně moc. Já jsem si vypůjčil statistiku od ImmuneFi z minulého roku, nevím, jestli je to, snad se to dá přečíst, ale říká to aspoň z mého pohledu zhruba to, že zkrátka tam, kde jsou peníze, tak tam se vždycky bude krást. Jo. Takže prostě ty nejpoužívanější a největší chainy zkrátka to odnáší nejvíc. No. Takže Solana ten minulý rok byla asi s nějakými 6%. No a ten vlastně největší hack byl Wormhole, tam se ukradlo asi nějakých v té době 338 milionů dolarů, no a vysloužil si teda tento hack asi páté místo vlastně na pořadí všech hacků přes celé krypto. A Wormhole, jestli teda neznáte, tak sami říkají teda, že je to message passing protokol k vývoji cross-chain aplikací, což je takový trošku možná neuchopitelný, ale zkrátka můžete si pod tím představit i bridgeování, když chcete přenést Ether z Etherea na Solánu, tak na Soláně vlastně můžete získat wrapped Ether nějaký, no a to je přesně i to, co udělal ten útočník, kterému se podařilo zkrátka vymintovat 120 tisíc wrapped etherů na Soláně a zkrátka za to nezaplatil teda na Ethereu, takže nedal za to žádnou zástavu a podařilo se mu to tak, že vlastně podvrhl podpis takzvaně Wormhole validátorů. Ti validátoři, to jsou de facto nezávislé servery Wormholu, kteří vlastně mají schvalovat transakce a zkontrolují vlastně, že na jednom chainu se něco stalo a potom teda na základě toho udělají nějakou akci na druhém chainu. No a ten útočník, tomu se podařilo zkrátka sfalšovat nějaký podpis a vlastně tak přesvědčit ty validátory, že mu schválili transakci na vymintování tokenu na Soláně. No a taková docela zajímavost i vlastně, jak to funguje v kryptu, jak je krypto rychlý, že Wormhole projekt je open source a vlastně ti vývojáři zjistili bezpečnostní chybu, kterou měli v kódu, opravili ji, potom ji nahráli nebo pušli na GitHub do veřejného repa. No a ten útočník pravděpodobně sledoval ten jejich repozitář a podařilo se mu to vlastně exploitnout a zneužít ten bug, který oni opravili ještě předtím, než vlastně stihli nahrát novou verzi na chain. Jo, takže opravdu potom, co to nahráli ten fix na GitHub, tak ten fix nebo ten hack se stal za pár hodin de facto.
Ale nutno říct, že hlavní investor Wormholu, Jump Crypto, byl tak štědrý, že vlastně doplnil kompletně ten pool a veškerých vlastně těch 120 tisíc Etherů. Takže to byl Wormhole. Další, druhý největší na Soláně minulý rok hack byl na Mango Markets. Tam se ukradlo už pouhých 116 milionů dolarů. No a Mango Markets je vlastně platforma, když to řeknu anglicky zase, pro cross-collateralized leverage obchodování, takže česky asi nějaké křížově zajištěné pákové obchodování. Zní to trošku hrozně, ale asi to tak bude. No a tam zase útočník teda musel trošku zainvestovat, ale on vlastně vytvořil long pozici a short pozici na stejný pár a v hodnotě asi 10 milionů dolarů. A tím se mu vlastně podařilo, vzhledem k tomu, že ten liquidity pool byl dost malý, tak se mu podařilo vlastně uměle za pár minut de facto navýšit cenu Mango tokenu asi 10x a vlastně na ten token si potom dovedl vzít půjčku v hodnotě 116 milionů dolarů. Takže sice zaplatil nejdřív svých 10 milionů dolarů, ale pak odešel se 116, takže to byl docela výhodný biznis. No. Takže tam nebyla žádná chyba úplně v kódu, ale byla to spíš manipulace trhu. Je to takový diskutabilní, ale zkrátka bylo to tak. No a co bylo zase zajímavé, že ten útočník potom se moc nežinýroval, jak se říká, a navrhl vlastně DAO hlasování. A navrhl to, že si teda nechá 50, nebo myslím 70 milionů dolarů a 50 milionů vrátí, ale že ho za to nikdo nebude stíhat. No a potom teda ještě, aby to bylo pikantnější, tak vlastně chtěl využít těch svých 116 milionů dolarů, vlastně protože měl velkou váhu v tom hlasování. Takže docela jako kreativní člověk. No a to nějak nakonec neprošlo a našli nějakou jinou shodu, no ale tady tento útočník potom nějakým způsobem měl rád Discord, kde trochu machroval, jaký měl skvělý biznis nedávno a zkrátka někdo objevil jeho identitu. Je to nějaký Abraham Eisenberg, no a nakonec teda skončil tak, že ho stíhá Department of Justice Spojených států. Nevím upřímně, jak teďka dopadla úplně ta aféra, předpokládám, že se to táhne ještě. Takže to je zase taková chuťovka trošku. No a potom máme třetí a poslední hack, co jsem si pro vás přichystal, je Cashio. To byl decentralizovaný stablecoin, který byl krytý Saber USD coinem a tam se ukradlo 52 milionů. Šlo o to, že vlastně ten program špatně kontroloval vstupní parametry a útočníkovi se podařilo vlastně vymintovat asi 2 miliardy cash tokenu, kde dal zástavu nějaký úplně bezcenný token, který si sám vytvořil. A takže tam ta příčina opravdu byla vlastně problém v programu, kde vývojáři špatně kontrolovali vstupy. No a Tento hacker byl už takový trošku štědřejší, protože nakonec vlastně po tom jeho útoku zanechal on-chain zprávu, kde řekl, že vlastně vrátí všem peníze accountům, který měli, nebo peněženkám, které měly méně jak 100 000 dolarů a zbytek pošle na charitu. Takže docela velkoryse. Tak, no aby jsme to zakončili aspoň trošku konstruktivně a nejenom hackama. Vzhledem k tomu, že jsme auditorská firma, tak vlastně radíme i našim klientům, jak teda můžou zlepšit kvalitu a bezpečnost jejich kódu. No tak na Soláně platí, že určitě je potřeba nebo dobré používat osvědčené nástroje, takže určitě číslo jedna je Anchor Framework. Pokud děláte NFTčka, tak třeba ten Metaplex.
A dalším krokem určitě testovat programy. Stává se nám, že zkrátka projekty, co dostáváme, nemají ani jeden test. A pokud nějaké testy mají, tak často jsou to takzvané happy path scénáře, kdy vlastně ti vývojáři testují jenom to, co očekávají, ale ono je vlastně potřeba jednak teda mít co nejvíc testů, fakt mít co nejvyšší test coverage a pokusit se testovat scénáře, které vlastně jsou spíš ty, co bude využívat hacker, takže nějaké neplánované. No a další věc je dodržovat nějaké best practices, samozřejmě vývojové, takže to jsou peer reviews, různé prostě workflows vývojové a nenechávat to až vlastně na nějaký exploit, až bude pozdě. No a v neposlední řadě samozřejmě externí audit. To je dneska už taková vizitka, že zkrátka ten projekt za něco stojí. Tak jo, tak to je za mě všechno a doufám, že jste se něco dozvěděli o Soláně. A hlavně teda, že je nejrychlejší, nejlevnější, že jo, nejlepší. No a uvidíme, jak to bude příští rok a dál. Tak jo, děkuju moc za pozornost a jestli jsou nějaké dotazy. Tak asi ne, každopádně děkuji a kdyby byli, tak jsem ještě tu.